Ahoj, jsem Honza, jsem původně z Litoměřic, teďka teda žiju v Praze. Já jsem tu studoval na výšce, na VŠE. Teďka žiju půl roku v Praze, předtím jsem žil 5 let v Lucembursku. Technicky pracuji ještě v Lucembursku, jenom už teďka odsud z Prahy. A musím říct, že je zajímavé, jak se život vyvíjí, když je už člověku více jak 30. A často už ty kontakty staré, co jsem tady měl, tak už nejsou. Ty lidi už bydlí někde jinde, nebo mají rodinu, nemají na mě čas. A za těch posledních 6 měsíců, co tady teďka pracuji vlastně v Lucembursku, ale z Prahy, tak jsem docela často sám. Nemám moc jako komu zavolat. A docela mi dochází a začínám mít poslední dobou strach, že až budu starý, tak třeba budu mít rodinu, ale třeba taky nebudu mít super vztahy a bojím se, že jednou skončím jako takový ten typický důchodce doma, kterýmu vlastně nechce nikdo zavolat a nemá se s kým povídat a baví se s ním jenom soused, ale ten vlastně, kdo by chtěl, aby se s ním bavil jako jeho děti, ty mu nezavolají nikdy. A bojím se, že to budu třeba já. A že nebudu mít co dělat. A už teď to zažívám, když nemám třeba zrovna komu zavolat. Takovou tu nudu, já prostě neumím být neustále sám. A představu si to v tom stáří, že se zapnu televizi, půjdu nakoupit a takhle to bude každý den. A budu sám v tom bytě, což vlastně už teďka jsem sám v bytě, protože nemám spolubydlící, mám vlastní garsonku. A musím říct, že je to těžký. A nevím, jak takhle někdo může žít. A možná to má někdo povahu, ale já tady rozhodně ne. A nevím, jak se s tím vyrovnat vůbec. Co když tak bude? Co když já jako budu taky dopadnu tak a nikdo mě nezavolá?